podporuje, že jo, ale ne na vůřek. Na vůřek ne. Ale aspoň na řepu diska nechci. Na návěří, ano.
Třebolíské náměstí. Příští zastávka Zahrádky. Thank you.
domu. Příští zastávka cementárna Radotín. Cementárna Radotín. Příští zastávka Sudet. Příští zastávka je na znamení. Příští zastávka Safírová. Příští zastávka je na znamení.
Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.